Let us detonate tonight. Molotov parte. Jak se jmenuješ, chlapče? Tomas. Tomas Angelo, pane. Frank říkal, že máš problémy. No, no, pane. Rozmlátili mi taxíka na hadry. Morelovi grázlíci po něm šli, protože nám jednou pomoh. Ten taxík, je tvoje živobytí? Ano, pane. Cítím za to jistou zodpovědnost. Tomas Holdnero, pane. Takže ti nabídnu malou půjčku, aby ses ten taxík... Holdnero, to zní jak nějaký drink, ty vole. Cením si toho, pane, ale... Nebo nějaký drahý rum. Co tady pak děláme? Chci dostat ty šmejdy, co mi zprasili taxíka. Slyšel jsi to, Franku? Ten chlapec po mně chce svolení k bitce. Ano, slyšel. Tak dobrá, Tommy Angelo. Všechny Morelovy gorily se poflakují v jeho baru. Ty víš, kde Paulí. Jasně, šéfe. Výborně, tak můžeš jet s Tomem. Hned vedle baru mají parkoviště. Pár těch plechovek rozmaťte. Ať si Morela uvědomí, že tvrdě pracující hochy v mojí čtvrti nikdo být nebude. Díky, pane Salieri. Nesklamu vás. Když nikdo, tak nikdo. Ty vole, venku, fakt je to počasí. A dneska zavěleš prdel. Až se vrátíš, promluvíme si o tvojí budoucnosti. Nikdo jiný tě tu nezná. Tak dávej bacha. Jasný? Jasný. Už je šéf hotovej? Ne, ještě si to chvíli posedíš. To zní jak kdyby sral. Už je šéf hotovej? Nějak. Zase píše vám. Plné nadšení, že se zúčastníte svatby mé dcery. Pokud byste si přál cokoliv zařídit, stačí říct, bude to velkolepý den a když svět uvidí, že má sen, tak vaše požehnání bude opřed ještě výjimečnější. Váš jedný přítel Giovanni Romano. Vydrožkář, trošku mu pomáháme. Jojo. Já... Sleduju tě, jasný? Jasný. Prohibice. Jojo, to byla doba, to byla doba. No i nedávno vlastně byla prohibice, že? Někdy 2015, 2013. Co neděláš? Já prostě nechám... Nebo z prohibice. Co myslíš, že bych zákaz, měl? Zákaz mě toho. Mě by ses asi ptát neměl, Karlo. Dobrou odpověď ti nedám. Hele, už zákaz musím jít do prdele. Fajn, pojď tudy. Nejdřív tě vezmu k vinýmu. Tam ale dost sraček, ale Frank s Donem se s ním znají ověřil. Co dělá? Chess Crisis. Chodíme za ním, když nás čeká nějaká těžká práce. Vždycky nás pěkně vybaví na případný traple. Promluv si s Vincenzem. Zrovna pauza ve škole. Do kolika dneska máš, mistře? Buongiorno, Vincenzo. Ciao, Pauli. Jo, ta bude zpívat. Tak koho tu máš? Vinny, tohle je Tommy Angelo. Děláme spolu takovou prácičku. No dobře, dobře. Potřebujete pistole nebo puš? Ne, chceme jenom odepsat pár auťáků. Jo, tak to bych tu něco měl. Ano, proč by se tohle je čistá klasika. Ta to dávala takový bomby, že lidi po panáku zase. Tak kdyby to jo, nestačilo. To je šílený, kámo. Tak tu ještě nějaký koktejly. Jako představa, že si tam jde panák a jsem slepej druhý den, ty vole, jako potom ty vole, tak nevím, ty vole, to je mazec, to je masakr. Ona to bylo i...
Ono na to bylo i nějaký ty to, ne? Vědět, likérka drak ti vytře zrak, nebo něco takovýho. Zase se někdy stav, jestli tě hoši nevyženou pryč. Splaším ti bouchačku. Ralf je v garáži. Je to úplný magor. Ale s autama to opravdu umí. Šílený. Fakt nechápu, jak to ten pitomec dělá. Ale říkám ti, že s rukama v motoru je jako kouzelník. Kouzelníček? Není to olejníček? Hej, mistři! Vytáhni si hlavu z prdele! Co to kurva, Paulí? Nemůžeš se sem takhle krást. Promiň, Ralfe, dělám možná si jenom prdel. Vidím, že pořád kuláš, takže tu teď máme dva kriply. To ani hovno. Jasný, Ralfe. Jasně, Paulí. Tommy Angelo. Těší mě. Jak jsem říkal, Ralf je trochu cáklej. Ale když mu dovalíš kradený auto, udělá z něj tvoje. Máme s Tomem nějakou prácičku a potřebujeme káru. Co tuhle, Paulí? Není to žádnej hohotrot, ale po městě pojede. Bezva, tak jedem. Budeš řídit. Hotrot. A ne, bral. Že se tu příště budeš zase flákat. Ty pekáč, ty vole. Jednou ti přeříznu brzdový lanka, kreténe. Netuším, o co se Ralf s touhle károu snaží. Chci ti ukázat, o čem ten skvělý život je. A ty teď musíš řídit něco, co si před 20 lety mohla koupit moje máma. Jak Ralfa no, znám, super. Taky to možná čmajznout ze dvora. Jsou kola jak kola, ty vole. Aspoň trochu změna od taxíku. Nehraj si na slušňáka, vždyť je to plechovka. Takže? Tady za to auto, když si při dosáhl 50 mil v hodině, mám dojem, tak si získal trofej, tu už naštěstí taky mám. Jsem hledal most tenkrát, ty vole, ze kterého to můžu poslat. Jejich první dodávka. A policajti nepůjdou jen tak čmuchat na naše území. Morello, což je ten chlap, co mu vypálí škály, má u zboru víc kámošů než my. Ale bude to v cajku, dokud bude opatrný. Nemám. Chci si dát dneska do držky, Crysis? Ta kanadská whisky, co nám přišla. Já to teda jako vůbec neumím, jo? Tak si řekni, pro naše já jsem to hrál kdysi dávno. No já za stolik nepiju. Ale to bude stažený hned. Že jsem většinou chlastal domácí. Já ani nevím, kolik to má, může mít giga. Kolik to má giga? ...25 GB, to je v pohodičce. Dal jsem okolo 35, jasně, takže plus update, tak... Jo, to si dáme do držky. Ty vole. To je docela jako krátce, to tam dole do PS Plus jako gratisko. Jin, ale teď už moc ne. Není to nic extra. Jo, ten pekáč vůbec nejede. Teď už ale není nutný z klastu oslepnout. U nás si čuchneš ke kvalitnímu zboží. To je fajn. Díky. Nejde jenom o ten chlást, co dodáváme, Tome, ale taky kam ho dodáváme. Ty holky, co tam mají. Nejlepší stoly, nejlepší jídlo, nejlepší buchty. To je pane život. Teď chci hlavně zprasit den těm šmejdům, co ho zprasili mě. Jasně, jasně. A kromě je toho, člověk by mohl skončit v pěkným průseru. To mluvíš o průseru, když se chystáš podpálit Morellovi parkoviště? Mám tě tu jako posilu, takže v cajku. Tyjo, to je kára. Kdyby se něco posralo, hlavně jim neukazuj ksicht. A kdyby jo, nalož jim tolik, aby na tebe zapomněli. Oh yeah, dobrý kábroš tady. To mi připomíná, že jsem minulej tady jenom do krámu do Alberta, tady u nás, v Pardubicích.
A normálně ty vole, jako nebylo úplně přívětivý počasí. Teď už jsme na Morelově půdě. Možná i trochu mrholilo. Takže je nějaká hranice mezi proti mě, naproti mě měl týpek v kabrioletu, co měl zlomenou střechu nějakým způsobem záhadně. Ale obecně máme pod palcem Magozina. A jeho lidi zase North Park. A ještě kousek dál. Když se odstneš na špatném chodníku, ve špatné čtvrti, se do servisu. Nepoznáš, že bys měl táhnout někam do prdele. Ucítíš to poznání dřív, než na tebe vůbec začnou nevraživě cíje. Ta tramvaj je rychlejší, hele. Ta tramvaj je normálně do kopečka rychlejší, jak moje auto. Fajn, už tam budem. Tak. Morelovi gorily tlachaj a hulej vpředu. Káry pak mají vzadu. Jsou líní jako prase. Nějakou gorilu nechají hlídat, ale to je Morelo vždycky zbar. Nějakej hňup. Tak nice. Pojď, tudy. Musíš se tam plížit a rozmlátit ty káry. Dát jim jasný vzkaz. Jasně. Co budeš dělat ty? Koukat, jestli tě zastřelej. Takže pěkně tiše. Víš snad, co znamená tiše, ne? Jo, přesně tak. Jo, přesně tak. Ale neboj, jednou se dočkáš. Když nebudeš vystrkovat hlavu, nemá ti kdo ustřelit. Jo. Přes tu bránu a vyl si na střechu. To jako dává rozum, no, když nevystrkuješ hlavu. Se mu neblížíš dozad. Rozptylování se dobré, prakticky nejlepší. To ne. Ale šéf ve městě nasral spoustu lidí, takže je opatrný. Tak mě když mi čas zaplatí. Je to naprosto, jo, v tom není problém. Hej, co to kurva děláš? Volno, volno, krajzec, ano. Tím jako myslíš? No co říkám? Co tady vzadu do hajzlu děláš? Co si zač? Chlap, co nemá tušení, který idiot tě sem poslal. Dino, poslal mě Dino. Dino? Salieriho chlapy běhají po městě, aby mohli Morelovi natankovat a Dino tě sem pošle hlídat káry? Hele chlape, co si zač? Ty znáš Dina? Tady ta modrá je dobrá. Znám Dina. Jednou jsem měl možnost ho pěkně zezadu uškrtit, jenže z nějakýho důvodu jsem to prováhal. Taková šance. O čem to mluvíš? Já jsem to udělat. Počkej, já mám asi to, že? Já mám asi uškrtit, že? Člověk se může snažit sebe víc a pak ti to někdo takhle posere. Jak se to dělá? Máš to v ruce. Nazdar. Ha! Tak teď na ty káry. Popadni pálku a rozmáchni se. Sakra! Oh. Hej, pario ty káry! Pojď ho vzemi, Tome! Chceš ty snad toužit? Ježiši, to... Nazdar. No tak to nejde, ještě bum. Se ukážou další. Mrskni tam molotov, až to má pola. No. Jo. Ježišmarja, kam jsem to hodil? Dokonči to pálkou. Já jsem píšus, ty vole. To není možný. Budeš hrát taky už na tráno. Ne, zítra až pod pálkou. Proč pak Rajzes? To slyšel a padáme. Můžeme si vzít Dinovu káru. Jak víš, že je to Dinova kára? Kdybych tě nesnáš a ty jsi měl dobrou káru, taky bych věděl, kde ji schováváš. Vážení o hořících vozidlech a střelbě v můžeme... parku. O hořících vozidlech, ty vole. Je to kousek od Morela. Pošlete tam správný lidi. Rozraz tu bránu. Musíme zmizet, než se ukážou Poldové. Nenechte je ujet. Střílej po nás. Jeďte se vy, šmejdi. Jsou idioti. Do hajzlu, policajti.
No tak, co teď? Zbavíme se jich. Jeď co nejrychlejš a secřes je. To zní dobře. Teď jsou nasraný jenom trochu. Už bych je nedráždil. Vyhýbej sem. Ne, zítra až odpolko, Krajzes. Zítra budu pařit až odpolko, proč pak se ptáš? Dneska si to dám tak do jedný. Dneska se tam tak dojedný a pak zase dám pokračování okolo půl páté, zase klasicky. Jo, pár pochůzkářů, ale Morello má v kapse náčelníka. Tak jaký to byl pocit, dobrej? Co byl jaký pocit? Sejmout toho chlapa, ukrást dynový káru. Dobrej nice. Pocit? Jo. Tak tohle jsme zvládli. Asi jo. Poprvé je to vždycky nejlepší, Tome. Nic lepšího tohle jsme není. Zvládli. Tak jak se ti takovýhle život líbí? Ale tím rád. No, jenom se ptám. Já se vždycky rád dám. Pochybuju, že byste se samým každý den pálili autáky na parkovišti. Občas je frmol, občas je klídeček. Ty jsi služil zasvěcení, o jakým já ani nesnil. Nerostal jsi příležitost pomlátit Dinovi lidi a otočit mu káru? Ne, nejspíš jsem ukradl dost aut, aby si mě všimli. A když je zmáčkli cajti, věděl jsem, že nesmím zpívat. Pak jsem najednou postával na dvorku za barem a krafa s Vincenze. Wow. Uběhlo 10 let a já jsem pořád tady. Akorát mám teď oblek. A vinný je starý dědek. Já vždycky myslel, že do rodiny se dostaneš jen skrze známosti. Brachu, strejčka nebo... Ale jo, to taky. Třeba ti přijmou bratrance, nebo máš jako Karlo tatíka, co se zná roky s Donem. To třeba znamená, že máš na začátku větší důvěru. Ale jinak nás spousta chlapů přišla prostě z ulice. Co je s tím autem, co jsem vám dal? Zbavili jsme se ho. Proč? Byla to kraxna. Tohle je lepší. Lepší auto, ale s rozbitým oknem? Čerstvý vzduch ještě nikoho nezabil. No, Ralfe, já s tím bohužel nic neudělám. Já plním rozkazy, hochu. Takže se tě pořád drží, jo? Jo, už je to tak. Zdravím, šéfe. Vopičáci. Je to hotový. Nějaké problémy? Nic, co bysme nezvládli, pane Salieri. Výborně, posaďte se. Viděli jste Morella? Ne, ale určitě bude nasranej, až mu jeho hoši řeknou, co se stalo. Teď bude celý týdny nepříčetnej. Víte, to je rozdíl mezi mnou a Morellem. Já jsem obchodník. Všechno mám tady. Rozhoduju podle toho, co je dobré pro biznis a moje chlapce. Ale Morello je horká hlava. A všechen ten vztek jenom vyžírá mozek. Když se rozčílí, je z něj hlupák. Ničeho takového se u Toma nemusíte obávat. Celý to zmáknul jako nic, šéfe. To rád slyším. Mám tady rostoucí biznis. Hodil by se nám někdo na pomoc kolem baru. Občas pochůzky a zajišťování včasných splátek. Troufneš si? To by pro mě byla čest, pane. Výborně. Pauli a sám se už za tebe zaručil. Ale pochop, řídíme se tu určitými pravidly, takže dobře poslouchej. Za prvé, žádné klení v mém baru. Máme miliony slov. A jestli se někdo potřebuje uchylovat ke kurva sem a kurva tam, tak je to nevzdělanec. Za druhé, neobchodujeme s narkotiky. Nechci vidět žádné sfetované trosky. Ať si svoje lidi tráví Morello, když chce. A nakonec, nezaplétej se s policií. Uplacených máme jenom pár. A jestli zajdeš příliš daleko, ostatní po tobě půjdou. Rozumíme si? Ano, pane Salieri. Pak je tu ještě poslední věc, Tome. Pauliho ani sama si nedržím, protože jsou silní. Jistě bych našel spoustu trsnějších chlapů. Tady Franka si nevydržuju pro to, jak je chytrý. I když z čísly dokáže doslova kouzlit.
Všichni v téhle místnosti nepostrádají jedinou vlastnost, na které mi záleží. Jedinou, na které by mělo záležet nám všem. Víš, jaká to je, Tome? Jsou věrní. Přesně tak. Když Frank je výborný. Budeš čestný, budeš žít na vysoké noze. Ale jestli mou důvěru zklameš, tak... Donne Salieri, toho se z mojí strany nemusíte bát. Tak kdyby to měl ten český dubbing, tak to podle mě není jako ten remake takovej. No dobrá. Ten český dubbing tyhle tam udělal jako hodně velkou část. Vítej do rodiny. Výborně. Nějak mi vyhládlo. Luigi, najíme se. Vítej. Náš barman Luigi není zrovna extra kuchař. Ale jeho dcera Sara, Maron. Maron. To je docela lítá tyhle ty úkoly.